When I met you in the summer, to my heartbeat sound. Takže čau lidi, já jsem Blik a vítejte při novém videu, při novém videu. Jsme tady ze serveru SG, nebo Survival Games, a jsem tady společně se Shindym. Čus, tady Shindias. A my jsme se pro vás, já jsem tě vymazal do prdele už. Já taky. My jsme pro vás připravili hru Bed Wars. No, už tě vám. Ano, prosím. A no, jdem na to. Takže jsme tady zpátky a už jsme ve hře vlastně. Hrajeme mapu Galaxy. Už tady sbíráte ty bronzy, jo? Nechám. Mám jeden. Já si chci udělat bloky. Nech mi, prosím. Nech mi bloky. Nebuď zlej. Strejdo. Byku. Jaký strejda, vole? Komu říkáš strejda, ty pošuky? Franta. Jde stavět. Tomu to železo nechám. Víte, já jsem hrozný závislák na železo. Ještě obligu. Nejenom na železe. Ale i na goldy. No, Marian. No neboj, no, to je pravda. Proč? Mně to vadí, jako fakt. Co? A ten náš, to ok. Jako fakt? No se aktivuje, ne, on to důleží, a ten náš. Ne, to není náš. Jo, je. Ne. Jo. Ne. Zkoukal jsem. A jestli jsem... Anti-cheat. Co, fakt? Jo. Já si srandu. Já si přišel o 90 korun. Ještě nemám anti-cheat. Ale ono to je anti-cheat. No. Vylízaný Minecraft. Běžte do háje. Takže... Ne, ještě chvilku, počkej. Takže my se vám loučíme a zase při novém videu. A čus. Čus.